náplní dnešní přednášky bude vysvětlení tvaru lesa. Tak nejdříve, co to jsou tvary lesa. Tvary lesa u nás rozlišujeme tři, a to les nízký, les střední a les vysoký. Čem se tvary liší? Tak vymezení tvaru je jednak podle původu a jednak podle managementu. Nejdříve stručně k lesu vysokému. Les vysoký vzniká generativní cestou, to znamená buď ze semene, anebo ze sazenice. V případě může vznikat taky ze síje. Významné je taky to, že tento tvar lesa je určitým způsobem obhospodařován. Jak je obhospodařován, to znáte už z náplní ostatních přednášek. Je vlastně klasickým způsobem obhospodařovaný les, většinou s dlouhým obnítím, a cílem toho pěstování je určitým způsobem kvalitativní výtěž, to znamená řezivo. Druhým extrémem je les nízký, který můžete vidět tady, a poznáme ho podle toho, jak vypadá. Klasicky vzniká vegetativně, to znamená buď pařezovou nebo kořenovou výmladností. Les nízký je charakteristický také dřevinou skladbou, protože ne všechny dřeviny jsou vhodné k vegetativní obnově. U nás v podmínkách České republiky nejčastěji jsou to listnaté dřeviny, a to především haber, dub, ale taky keře, javory, lípa, případně i další listnaté dřeviny. Důležitým znakem lesa nízkého je také, řekněme, cyklus, reprodukční cyklus, nebo spíše produkční doba, a ta je velice krátká. Je to dáno tím, k čemu vlastně slouží ten les nízký, k jakému účelu je obhospodařován. Ve většině případů to bylo palivové dříví, které vznikalo z takto obhospodařovaného lesa. Tak velice stručně pár informací k významu lesa nízkého. Les nízký je dneska hodně považován za přežitý tvar lesa, a to z toho důvodu, že lesy nízké zde byly ve větší míře uplatňovány hlavně před 100, 150 a více lety. Důvodem bylo to, že tyto tvary lesa poskytovaly palivo, snáze dostupné palivo, a proto v blízkosti lidských příbytků byla celá řada lesů nízkých, případně středních. My se konkrétně nacházíme poblíž Brna, na severní výspě Brna, na lokalitě Hády. Podloží je zde vápenec a můžete si všimnout, že zdejší porosty jsou listnaté, tvořeny především dubem, ale i dalšími listnatými dřevinami, a mají charakter nepravé kmenoviny. Je to dáno tím, že se jedná opravdu o porosty přestárlé pařeziny, které vlastně zde byly na počátku 19. století opuštěny od tradičního managementu a byly ponechány svému vývoji. Dneska je zde Národní přírodní rezervace Hádecká planinka. A posledním tvarem lesa, jehož obrázek si můžeme představit tady kousek dál, je les střední. Les střední je charakteristický tím, že zde nalezneme jak jedince generativního původu, tak jedince vegetativního původu, ale to není všechno. Důležité je také, jaký vzhled tento les má, respektive jaká jeho struktura. A struktura lesa středního je taková, že zde se tvoří víceetážový les a taky různověký les. A my jsme si řekli, že v případě lesa nízkého je tím cílovým produktem většinou palivo, ve většině případů. V lese vysokém tam to bývá řezivo, kvalitní dřevní hmota, aspoň je snaha ho dosáhnout, samozřejmě otázkou, kde to potom končí. V případě lesa středního tu spodní etáž, tu výmlatkovou etáž používáme rovněž na palivo, když to ta horní etáž, ty jakostní stromy, většinou to bývají duby, v případě to může být třešeň, ale i další listnaté dřeviny, tak ta slouží k produkci právě toho cenného dříví, jaké máme z lesa vysokého. To je určitá, řekněme, výhoda lesa středního, že máme jak produkty lesa nízkého, tak lesa vysokého. Pár vět k převodu. My už jsme si o převodu řekli, že můžeme převádět hospodářské způsoby, ale převod se může týkat taky tvaru lesa. My můžeme převádět lesy nízké na lesy střední, na lesy vysoké, dokonce i obráceně. A my si teďka vysvětlíme, jak probíhá převod lesa nízkého, který je tady za námi.
na les vysoký. Tím nejjednodušším způsobem je provést seč, holou seč a vysázet dřeviny, které na stanoviště patří. To znamená, tady v konkrétním případě zde byla vysázená lípa s podstupem. To je jedna z možností. Druhá z možností je provést to, že dosáhneme toho, aby pařezina začala fruktifikovat. Potom budeme počítat s přirozenou obnovou. To znamená, že provádíme takzvaný převod přes nepravou kmenovinu, to je terminus technicus, který se váže k lesu výmladkovému, který je předržen a začne fruktifikovat. Následně použijeme fruktifikující jedince k přirozené obnově a převod probíhá cnonou sečí. Tak, to je k převodu lesa nízkého na les vysoký. Krátce v metodách převodu. Poslední způsob převodu lesa nízkého na les vysoký je přes výchovu. Ten způsob probíhá tak, že v porostu, který vznikl převážně vegetativní cestou, záměrně nacházíme kvalitativní výborné jedince generativního původu a ty se snažíme v rámci celého porostu nějakým způsobem uvolňovat. Zde vidíte případ, je zde nádherná třešeň a při výchově, pokud jsme chtěli docílit lesa vysokého, bude postupně tato třešeň nebo i ostatní jedinci kvalitní generativního původu uvolňování na úkor jedinců vegetativního původu. Tímto můžeme dospět k lesu vysokému. Samozřejmě tím cílem může být také les střední. V tom případě postupujeme ale jinak. A to tak, že dojde k obmítí, to znamená cca ve 30 až 40 letech, kdy se uvádí mítní doba pro les nízký a v té době bude smícen les vegetativního původu s výjimkou právě těchto vybraných kvalitativně nejlepších jedinců, a to buď vegetativního nebo převážně generativního původu. V následujícím cyklu, to znamená zase po těch 30 nebo 40 letech, dojde k tomu, že opět smítíme tu vegetativní generaci, přičemž znova vybereme nejjakostnější jedince rovnoměrně po ploše a provedeme současně zásah, redukci jedincích, které zde zůstaly při původním zásahu. Tak pokračujeme i v dalším cyklu, až vlastně ten les má charakter skutečně lesa středního, to znamená, že zde máme spodní etáž tvořenou výmladky lesa nízkého a horní etáž, která je různověká a která je daná vlastně tou rotační dobou té spodní etáže. To znamená, to budou jedinci 30letí, 60letí, 90letí, v případě obmítí spodní etáže 30 let, anebo 40letí, 80letí, 120letí, případně až 160letí jedinci, když bude obmítí té spodní etáže 40 let. Tak to je vše.